Zdravíčko a vítejte zpátky u Let's Play na hru Half-Life 2. Takže v minulém díle jsme se dostali skrz kanály a továrny zpátky na ulici. A teď od našeho nejlepšího přítele Barneyho nás odděluje tady tento odstřelovač. Takže se s ním musíme nějak vypořádat. A pokud se dobře pamatuju, tak... Tady tenhle odstřelovač funguje přibližně stejně jako... jako ty dělá v portálu, takže... Potřebuje se nejdřív zamířit. Až potom střílí, takže tam vždycky taková mezera. A jak vidím, tak tady máme... tu energetickou koulu do té pulzní pušky. Což je možná nápověda, jak se s tím dá, jak ho zničit, takže uvidím, zkusím, jestli, budu dávat trochu pozor a vyzkouším, jestli se ho dá strefit, jakože z té dálky, do toho okna tam. Vždycky počkat, až vystřelí, tam je teda nějaká mezera. Nevím, 3 vteřiny třeba. Aha, takže... No ta... Chyba. Co zkusím znovu? Bylo to možná... Teoreticky by to mohlo fungovat. Ale... Asi bych se měl dostat blíž, takže... Už ta koule není... Nemá moc velký dostřel. To je dobrá poloha. Asi. Ten se teda, to je teda hodně jako odvážný. Tady je víc. No, to není dobrý. Jsem úplně zapomněl. Že jich tady víc jakože na jedné ulici. A jinak je za... Za zničení, nebo za ty... Za zabití těch sniperů je achievements, takže... No nic, tady půjde. Zkusím nějak jinak. Možná by to šlo, ale nevím jak. Zatím mi možná stačilo se dostat tam. A vyhnout si aspoň jednomu z nich. A teď... Teď sem, třeba. Jo, tady mám granáty. Takže teď to bude chtít trošku zmířit. Což nebude jenom tak. Díky, že mi lezeš do cesty. Aspoň mohl dělat něco smysluplného teda. No, tak dobře, tamhle je to okno. Já to musím nějak odhadnout správně. Moc vysoko. Netuším. Pořád moc vysoko. Že by? To je možná ono. Aha. To já nechápu. No jak asi víte, tak... Prdele. Je potřeba... Že chvíli držet tu... To tlačítko myší, nebo co? A... Podle toho... a to je ono. Se nastaví jako síla toho hodu. A pak už jenom záleží na tom, jak se to správně... Odhadne, jako. Ten úhel a všechno. Bohužel už mi zůstává jenom jeden granát. Možná ještě nějaký přibude. No, tady aspoň nemusím řešit nějaké tradiční boje. Musím akorát... Ano, prosím. Sniper trapped him up on that warehouse roof. He was going for a cache of grenades, but I doubt he can get to them now. Go on, Dr. Freeman. Dobře, ty. Takže tam někde budou nějaké granáty zase. Vy se tady možná měli zůstat, protože
Vypojte, že to dlouho nepřežijete. Jo. A jim řeknu, že mají zůstat tam. Protože to by bylo úplně zbytečný, abyš chodili se mnou. Já jsem hrdina. Není dobrý moc. Tam u těm dveřím musím. No a teď. Vyzkoušíme moji teorii. Dobře. Moje teorie teoreticky funguje, ale jenom na velkou vzdálenost. Nebudu nahrávat? Nebudeme podvádět? A sakra. Teď možná zkusím tohle. Nikdy člověk neví. Dobrý. Jestli se to ta koule někde nezasekne, tady je nějaký bordel. A teď bych mohl říct svým kolegům tady, a jdou se mnou. Dobrý. To je nápad. Ještě bych potřeboval nějakého medika, kterého nemám, bohužel. Tak. Teď už tady budou snad jenom headcrabové, to bych mohl přežít. Chvíli, aspoň. No, oni mi s tím pomůžou. Snad. A možná nějaké zombie, jak to znám. Když jsou někde headcrabové, tak se dá čekat, že tam budou zombie. Jo. Tak. Dobrý. No je to hned jednodušší, když má člověk nějakého pomocníka. Lékárničky. Tady jak vidím ještě je možnost vzít tady tyhle ty krámy a splnit ten achievement na zabití nepřátel záchodem. Mám pocit, že tam bylo něco takového. Jenže já už ho mám. Se dobře pamatuju, takže... i tak to vezmu. Tady tohle část si pamatuju. Tady se někdo vydal na plavbu. Vypadá spokojeně. Tak co? Tak kdo? Help me! We thought we'd be safer down here. All we know, the place was infested. The rest of them headed upstairs. They took the chance. Mohl jsem dát tu lékárničku, ale nepomohlo. I guess they're still up there. Pěkně, pěkný kousek, který předvádí. Tento asi nepřežije. No a teď, to je vlastně dobré, že mám ty. Že jsem tě nenechal. Že jsem mě nenechal zabít. Tím sniperem. Vypadá to, že myslet dopředu se vyplácí někdy. Jinak bych to měl musel vymyslet všechno já jenom. Nebo vyřešit. Zdra. Si pamatuju mnohem jako náročnější tohle čas. Kdo by byl řekl, že týmová práce může být tak efektivní. Spojím se, něco není. Tak zhruba. Tady ty lambda krabice tady by tady neměly být. Voda je tady hezky čistá, takže... Neměl být problém. Ještě naživu? Jo, je. Neboj, příteli, pošleme za tebou nějakého... Něco. Já jsem moji pomocníci, když je potřebuju, ty vole. Jsem schovávali za zdí. A i tak jsem to přežil. Gordon Freeman. Přežije všechno. Poslední sniper. Nebo... Snad poslední. Samozřejmě že tady... Pěšte si se tady hezky schovat. Jakože můžou mi pomoct, ale... No tak do. Kde je ta druhá? To je tady.
moc se neposlouchají. Tady byl nějaký rebel proti mému příkazu. Jak vidím, tak se mu to nevyplatilo.